Čau, chtěl bych si dneska s váma o něčem promluvit. A to, o čem chci dneska s váma mluvit, je takový trošičku choulostivý. Ne, nebudu mluvit o svém penisu. Ale je dost možný, že po sklínutí tohoto videa mi zrušíte odběr, nebudete mě chtít už nikdy vidět a pokud byste mě náhodou nikdy viděli, tak mi bez lítosti vrazíte kudlu přímo do krku. Jo, přiznejme si to. I to se může stát. Ovšem, já už jsem se s tím srovnal, jsem s tím smířený, jsem s tím vyrovnaný. OK, musel jsem se trošku ožrat, ale už jsem s tím smířený. To, co chci totiž dneska s váma probrat, je sponzorství. Protože když jsem si pročítal některé vaše reakce na moje videa, tak jsem se musel nad něčím pozastavit. Ne, že by mě to sralo, protože máte právo na svůj názor, ale ten úhel pohledu mě trošku mrzel. OK, ještě jedna důležitá věc na začátek. V tomhletom videu chci říct pouze svůj názor. Nechci někoho poučovat, nechci někoho usměrňovat, nechci říkat, co je dobrý a co je špatný, na co by správně měli být lidi pyšní a za co by se správně měli stydět. Ne, nic takovýho. Pouze chci vyjádřit svůj názor, můj pohled na věc. Protože to se ve vlozích většinou dělá. A mnoha vy s mým názorem můžete buď souhlasit, anebo mě poslat do prdele. Takže sponzorství. Je tu jedna věc, kterou mi hlava trošičku nepobírá, kterou nedokážu pochopit, asi jsem na to trošku blbej. Zkrátka, sponzorství se totiž týká několika odvětví. Módy, výzkumu, charity, kultury a mimo jiné například i sportu. Tam sponzoring je asi úplně největší. No a teď si vezmeme třeba nějakýho sportovce, třeba dejme tomu nějakýho skejťáka. Ten, když si sežene nějakýho sponzora, nebo více sponzorů, tak reakce je většinou: no ty kráso, to je borec! On už má 4 sponzory. Ten musí odvádět asi hodně dobrou práci. Ale na druhou stranu, když si sponzora sežene nějaký youtuber, zaprodaná kurvička. Nechápu. Ne, prostě nechápu. Já prostě nechápu, v čem je problém. Pojďme se nad tím zamyslet a půjdeme na to hezky vědecky. Sponzorství jako jakákoliv jiná věc má svoje klady i svoje zápory. Mezi klady bych rozhodně zařadil pomoc při zkvalitňování tvorby, ať už po technické stránce nebo po té obsahové. Vůbec, že vzniká nějaká spolupráce, takže se dostane mezi nový lidi, kteří se vzájemně dokážou podporovat, no a v neposlední řadě taky peníze. Jo, pár kechtáků se většinou ve sponzorství točí. No a pak jsou tady samozřejmě i ty stíný stránky, jako například ve videích se může objevovat logo, což přiznejme si na rovinu, spoustě lidem vadí. Sice absolutně nechápu proč, ale věc názoru. Dále může sponzorství negativně ovlivňovat samotnou tvorbu, no a v neposlední řadě, když už to bylo u těch plusů, tak u mínusů se to musí objevit taky. Peníze. Toto video je sponzorované firmou odrážky.sro. Váš nejideálnější partner, pokud chcete tvořit odrážkové seznamy. What? OK, důležitý podotknout, že tyhle ty plusy a mínusy můžou, ale taky nemusí platit. Protože není spolupráce jako spolupráce. A abych byl upřímnej, já si hodně vybírám, s kým chci spolupracovat nebo nechci spolupracovat. Jo, neustále jsem zahlcovaný nabídkama na spolupráci, ten se propagovat támhleto, ten tohleto, ten zase támhleto. No dobře, nejsem zase až tak zahlcovaný. Hodí mi tak 3 nabídky týdně. Ale je fakt, že drtivou většinu těchhletích nabídek prostě odmítám. Možná si říkáte: bože, a ty jsi takovej debil. Vždyť můžeš vydělat tak obrovský prachy. Víte, mě o peníze nejde. Ty já už dávno mám. Ne, OK, dobře. Teď vážně. Já totiž YouTube neberu jako biznis, respektive jako způsob, jak zbohatnout, jak vydělat velký peníze, jak si žít finanční nezávislost. Sice uznávám, ano, bylo by to krásný, ale já to kvůli tomu fakt nedělám. Děláš? Ne, já jsem s videotvorbou začal, že chci lidem něco předávat. Ať už je to zábava, ať už je to nějaká motivace, ať už je to cokoliv. A je krásný, že dneska se tím v pohodě uživím. Takže ano, vydělávám díky YouTube nějaký peníze, které pokryjou moje životní potřeby. Ale primárně to pro mě není o vydělávání peněz. Protože to, proč já dělám YouTube, nejsou prachy. Není to ve své podstatě ani tohleto. Sice ano, je krásný, že mě sleduje tolik lidí, ale já to nedělám kvůli tomu, abych byl v něčem nejlepší, abych si nějakým způsobem musel zvedat ego, nebo abych vydával videa nejvíc často. Hej, vůbec. Na tomhle tom absolutně nezáleží. Proč já dělám videa? Je například tohle. Tohle? Nebo třeba takovýhle věci, kterých mám doma plnou skříň. Je to prostě vaše zpětná reakce. Ať už mi dáváte nějaký dárečky, který mi teda nemusíte dávat, protože já už je pomalu nemám kam dávat. Nebo třeba jenom to, že mi napíšete komentář, ohodnotíte video palcem nahoru, nebo třeba na to video jenom kouknete. To jsou prostě ty věci, kvůli kterým to primárně dělám. Protože to jsou věci, které mě dokazují, že vás nějakým způsobem bavím, že vás nějakým způsobem zajímám a že o mě máte zájem. Ty vole, to zní skoro jako Jirkovo video. Když mě zastavíte na ulici, tak vidím, že se o mě zajímáte a chcete se o mě dozvědět víc.
No prostě ten YouTube je o tom, že já bavím vás. A to je věc, kterou si možná spousta společností, partnerů, sponzorů, říkejme si tomu, jak chceme, prostě neuvědomuje. A to je taky přesně ta věc, proč já spoustu společností odmítám. Já totiž nechci vydávat videa, ve kterých budou zaznívat věci typu... A na závěr tohoto videa... Chci říct, pijte fakír, je to to nejlepší pitíčko. Tak takhle teda ne. Možná, že jsem to tak někdy v minulosti i dělal, ale dneska bych se za takovýhle komerční výroky snad styděl. Vždycky, když mě osloví nějaká ta firma, pokládám si jednu otázku. Může mi spolupráce s danou společností něco přinést? Něco krom peněz? Obohatí to nějak moji tvorbu? Bude to zajímavý content pro diváky? OK, tak to jsou tři otázky. Pokud odpověď na všechny tyhle ty otázky zní ano, tak nevidím jediný důvod, proč bych do takovýhle spolupráce nemohl jít. Ovšem, pokud mi někdo začne diktovat, co mám říkat, jak to mám říkat, komu to mám říkat, jak dlouho to mám říkat, proč to mám říkat... Ne, taková osoba se pak dočká maximálně tohodle. Protože já bych to bral trošičku jako zradu. Zradu vás, protože pak už byste nesledovali moji tvorbu. Ale je. A já bych se tak styděl, že bych se ráno ani nemohl kouknout pořádně na sebe do zrcadla. Jo, občas bych si tu koupelnu mohl vyvětrat. Takže asi takhle. Já se nebráním spolupráci s ostatními, ale když půjde o moje video na můj kanál, musí to zůstat podle mě. Ovšem pak, přes tohle to všechno, přes veškerý můj přístup, který jsem vám teď tady popsal, pak se ve videu objeví nějaký logo, jako můj vděk za spolupráci na úžasný videu, pár z vás se pak maximálně zmůže na komentář. Je to jenom reklama. Což mě osobně trošičku zamrzí. Mrzí mě, že divák potom na celém tom videu vidí jenom značku a nevidí tam vůbec to okolo, tu hlavní pointu celého videa. Ovšem, OK, nebudeme si lhát, nejsem dokonalej. Možná, že ta chyba není jenom v divákovi, ale je zároveň i ve mně. Asi nedělám dostatečně zajímavou tvorbu, když člověka nezaujme ten obsah, ale jenom ta značka. Možná bych měl na sobě zapracovat. No jo, neudělám nic. Ale mám otázku na vás. Jak vy vnímáte sponzoring youtuberů? Myslíte si, že to může vést ke zlepšení obsahu? Nebo si myslíte, že člověk, který se nechá sponzorovat, si zaslouží maximálně se usmažit v pekle? Usmažit. Jak by asi tak chutnal smažený fety? No nic, každopádně vaše názory mi napište dolů do komentářů. To je ode mě pro tohleto video naprosto vše. Díky za sklídnutí, mějte se, smějte se a někdy příště zase. Čau.